Nádraží Braník. Přestup na linii S a další vlakové spoje. Příští zastávka Pobřežní cesta. Příští zastávka je na Znamení. Pobřežní cesta. Zastávka na Znamení. Příští zastávka Přístaviště. Přístaviště. Příští zastávka Dvorce. Dvorce. Příští zastávka Kublov. Kublov. Příští zastávka Podolská vodárna. Podolská vodárna. Příští zastávka Vítoň. Vítoň. Přestup na Přívoz. Příští zastávka Palackého náměstí. Palackého náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka Palackého náměstí. Palackého náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka Karlovo náměstí. Karlovo náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka Novoměstská radnice. Novoměstská radnice. Příští zastávka Lazarská. Lazarská. Příští zastávka Vodičkova. Vodičkova. Příští zastávka Václavské náměstí. Václavské náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka Jindřišská. Jindřišská. Příští zastávka Masarykovo nádraží. Masarykovo nádraží. Přestup na metro. Přestup na linii S a další vlakové spoje. Příští zastávka Bílá Labuť. Bílá Labuť. Příští zastávka Florence. Florence. Přestup na metro. Příští zastávka Karlínské náměstí. Karlínské náměstí. Příští zastávka Křižíkova. Křižíkova. Přestup na metro. Příští zastávka Urksova. Urksova. Příští zastávka Invalidovna. Invalidovna. Přestup na metro. Příští zastávka Palmovka. Palmovka. Přestup na metro. Příští zastávka Lidenský zámek. Lidenský zámek. Příští zastávka U kříže. U kříže. Příští zastávka Vosmíkových. Vosmíkových. Příští zastávka Bulovka. Bulovka. Příští zastávka Vychovatelna. Vychovatelna. Příští zastávka Okrouhlická. Okrouhlická. Příští zastávka Ke Stírce. Ke Stírce. Příští zastávka Kobylisy. Kobylisy. Přestup na metro. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus. Please exit the tram.